Prahu zatím nevidíme, můžeš jet. Dobrý, dobrý, dobrý. No. Je to tady takhle. Dobrý. A udělejte klidně všechny čtyři, jo, jestli tam k tomu dostanete. Prům, blikej, co děláme, pane? To potřebuji dát tak trapně, ale... Chtěl by to už pojít jak sedmou binářeku, my jsme tady toho...
aby ho dali to po druhý sier. Jo, jo, mám jedaný, jo. Dobře, takže se provejte, jo, sier. A ten má pěkně. Já jim.